Takže my voláme velkého ducha. My voláme velkého ducha. A velkou matku. A velkou matku, božskou matku. A zezadu, tamhle od někud, slyšíme buben, který teda vy asi neslyšíte, ale určitě ho nějak cítíte. Chci vás přivítat na dnešním setkání, které jsme hodně dlouho připravovali. Mm. Je to tak? Mm-hmm. Dokonce už jsme měli domluvený i termín, který jsme museli zrušit, protože prostě cesty velkého ducha šly zrovna jinudy a často nám velký duch klade otázky, který není tak snadný integrovat. Ale když jsme teda se nakonec tady sešli, přece jen 18. května, tak bychom rádi věnovali pozornost tomu, na čem jsme se domlouvali, to znamená nějakým způsobem ošetřit otázky, které jsou čím dál palčivější, zároveň jsou staré jako lidstvo samo. Můžeme je shrnout pod termín muži a ženy na této planetě, nebo mužství a ženství na této planetě. Ale když jsme o tom mluvili a připravovali jsme to, tak se, já jsem říkal, hlavně já nechci prostě to dělat formou mainstreamu, kdy lidi si jdou pro nějaký návody, jak mají vydržet se svýma druhýma a drahýma polovičkama. Ale zároveň se dotknout něčeho, co teda by dávalo ten hlubší smysl. A mně se docela líbil ten klíč, který ani nevím, z čeho to jako vlastně vzniklo, ale já jsem říkal, že by bylo hezký, kdybych já třeba za muže mluvil o tom, jakým způsobem, pokud si to vůbec uvědomujeme, masíme svoje druhé drahé polovičky. A Lucie, myslím, k tomu měla docela zajímavou poznámku. Já jsem vlastně přinášela to, že velice často my ženy tlačíme, až bych řekla někdy, jako znásilňujeme ty muži do našich vlastních představ. Tady se vlastně učíme to, co je naše ženství, to, co je ta ženskost. A z toho nějakým způsobem vynášíme dojmy, jak by mělo vypadat mužství, jak by měl vypadat probuzený muž, jak by měla vypadat jako dobrá komunikace s mužem. A tím jim někdy fakt bereme jako dobrý prostor k tomu, aby byli tím, kým jsou, tím, čím jsou a co jim vlastní. A vlastně se snaží potom jako vejít do našich představ. Protože se s náma... Já myslím, že opravdu vidět, že muži se snaží s náma domluvit. Myslím, že to je i to, že tady teď sedíme. Že prostě tuhle možnost otevírá, že ji společně otevíráme. Jo? Vlastně fakt jako komunikace, koukat na to, co je teda možný. Jak společně být, ale ve chvíli, kdy my budeme vnášet představy, my ženy, jaký chceme muže, tak tam už začíná nesvoboda. A už tam začíná nějaký jako koncept a diktát a vlastně už jsme najednou víc ty muži s těma představama, než ty ženy, které by měly být podle mě hlavně jako všeobjímající a přijímající a mít lásku v srdci a mít se dobře a koukat s nějakým pochopením na tu celou tvorbu, protože tak, jak se v nás tvoří život, tak i tvoříme vztah. A vztah nejde vytvořit tlakem. Tak jako život v nás nejde vytvořit tlakem. Nestihneme ho vytvořit za 3 měsíce. Rychle ho tam smíchat. Potřebujeme těch 9 měsíců. Tomu, aby mohla jako vzejít nová duše na svět. No a tak vlastně myslím, že ta naše kvalita není tlak jako žen a že ji teďka někdy uplatňujeme na muže. A odkud se to bere? Kde se bere v ženě potřeba vyvíjet tlak? Já myslím, že opravdu z toho, že se snaží porozumět sama sobě, že se snaží uchopit tu vlastní sílu. Protože teď najednou poprvé v té celé éře nějakého toho jako pozdního lidství, co teď tady máme. Pozdní středověk. To patří k pozdním částem středověku. Najednou máme to povolení být sami sebou, tím, kým chceme být. Najednou nepotřebujeme stát pořád u plotny nebo plnit nějaký role, který po nás chtějí muži a my si je můžeme najít sami.
A někdy je trošku hledáme mužským způsobem, podle mě. Mhm. A pak tohle všechno, ten tlak, uplatňujeme i na ty muže proti nám. A najednou oni vlastně koukají na to, že mají vedle sebe bohyně a že něco chodí na kurzy a co se v sobě snaží vyznat, ale oni vlastně vůbec neví, jako, kým mají být. A co teda my vlastně po nich chceme, protože myslím, že to, co ve skutečnosti po nich jako chceme, není, aby projevovali svoji agresi v tom smyslu, že je to mužství, a svůj tlak v tom smyslu, že je to mužství, ale aby jenom jako byli přítomní a drželi a dobře dávali ty hranice a nějak s náma dokázali být v tom prostoru, který někdy je trochu náročný. My umíme vytvářet dost jako chaotický a různorodý prostor. A někdy, aby vůbec ten muž v tom dokázal být, je velkou výzvou. Někdy pro nás samý ženský je to jako velká výzva v tom dokázat být. Mně se teda nesmírně líbilo, samozřejmě nevím, jestli to není nějaký jako romantizovaný, romantizovaný přejato od kmene Kogi, který údajně má vztah vyřešený tak mezi muži a ženami, že žena je považovaná za hada, velikýho, obrovskýho, který vnímá celým tělem, ale svým způsobem ta vnímavost je nejsilnější síla, kterou ta žena disponuje, ale protože je vnímaná jako, jako ten had, tak vlastně pro ní není jednoduchý získat skutečný nadhled. Zatímco ten muž je vnímaný jako orel. A proto oni říkají, že muž každý ráno pečlivě naslouchá snů své ženy, kterým ona sama možná úplně nerozumí, ale ten muž už je zpracovává a na jejich základě tvoří vizi, kam se ten den vydá, co jako bude hledat nebo co bude tvořit, čemu bude věnovat tu pozornost. A tenhle ten druh té součinnosti se mi zdá být vlastně velmi dobrý. Vlastně on to přenáší pro tu komunitu, pro to společenství. On to najednou uchopuje, aby to vůbec bylo vlastně použitelné, že? Protože ty naše sny, ta naše rozprostřenost někdy nemá opravdu hranic a my ji vlastně ve skutečnosti někdy hodně těžko umíme použít pro to, aby přinesla něco opravdu dobrýho společnosti ostatním. My se v ní orientujeme, ale jak se v naší citlivosti, v naší vnímavosti má orientovat společnost, kde vlastně jsou obě polarity, jsou i muži, i ženy. A zároveň v tom přecházíme ale do toho, že i když ona je na té zemi jako ten had a pluje tím prostorem a vnímá celým tělem a on je v tom větru jako ten kondor, jako ten orel a vnímá to společenství z té jako vrchní vrstvy, z toho nadhledu, tak vlastně díky tomu, že je tam to nebe a ta země, tak je tam propojení. No. Protože není žádná oddělenost. My neumíme vidět venku oddělenost mezi větrem, mezi mrakama, mezi sluncem a mezi stromama a zemí. Protože když opravdu se tyhle síly spojí. Ale oni přece jsou permanentním propojením. No právě. A já jsem zrovna dneska měla sen, kdy se mně zdálo, že přichází jako velký hurikán. A já jsem stála na té zemi někde v přírodě. Říkám si, no to je v pořádku, protože ty mraky vlastně jsou daleko. Já jsem tady u těch stromů, když tak se chytnu nějakého stromu. A najednou ty mraky začaly jako mnou procházet, dotýkat se mě. A ty stromy se začaly jako lámat a vlát. A já jsem si v tu chvíli uvědomila, žádná oddělenost. Je to velký propojení a já, jestliže v tom chci zůstat, tak klidně, ať mě ten jako vichr vynese, ať mě nadnese. Jestliže zrovna ten velký duch volá k tomu, že chce dát sílu tomu kondorovi, tomu větru a chce všechno jako trošku načechrat a zvednout, pojďme se zvednout, pojďme vzlítnout. Protože není pro nás ženy ta jistota, že jsme tím hadem a vnímáme tu zem. To není jediná jistota. Ta nejhlubší jistota je, že je velký duch a že je v srdci. A že my jsme propojení, že jsme všichni propojení. Myslím, že tohle je bod, v kterým jako můžeme zrozovat nějaký nový vztah mezi mužem a ženama.
vlastně jako jo, srdce, to, že jsme spojení všichni skrze velkého ducha, že všema náma dejchá a že jenom si jako bereme rozdílný těla, který nás někdy trochu matou. Díky sexualitě, díky paměti, jak se k nám maminka chovala, táta. Ale vlastně my jsme uvnitř duše. Vidíš, kam jsme přenesli kogy. Ale mně přijde ještě moc zajímavý, jak ty jsi řekla, že jak jsi to řekla, že ten muž drží ty hranice, nebo jako... Myslím, že ta jako, že to dobro, co je v muži, je, že prostě nepotřebuje tlačit, ale je a drží. Ta vlastně ta přítomnost vůbec jako to, když si představíš totem, je přítomný. Nemusí nic dělat. On je a tím už je přítomný a tím už se pro nás stává nějakým symbolem, nějakou kvalitou, která nese spoustu jako sil v sobě, jo, kvalit. A je zaražený v té zemi a je tam. A my s ním vlastně díky vlastně tomu drží můžeme... nějaký místo, drží nějakou pozici. Jo. A z toho vlastně vznikají přirozeně hranice. Protože tím, že drží, tím, že vnímá to pole, tak vidí, kdy my vlastně už jako přetejkáme. Kdy už jako přecházíme někam, kam nám možná není dáno, aby jsme přecházeli. A nebo jednoduše říct, kdy už prostě ulítáváme jako ženský. Ale tím, že ta pozice je držená, tak vlastně i ta žena nakonec jako najde to svoje místo, že jo? Protože ví, kde je ten totem. Ano, je tam protože nějaká kalibrace. Protože to je orientační bod. Jo, jo. Já si myslím ve skutečnosti, že jako kvalita ženy nemusí být to, že se dobře orientujeme na mapě a že známe všechny body. Ale důležitý je, že víme, kde na té mapě je ten totem. A to může být i ten muž ve vnějšku, který stojí na té mapě a někde zpřítomňuje ten náš prostor a ten pevný bod. Ale může to být i ten vnitřní muž, který je tam jako totem, jo? Je zaražený v té zemi, je v kontaktu s tou mámou zemí, ale nahoře má možná ten totem jako roztažený křídla. Si představuju taky ten dřevěný totem, víš, no, jak jasně, je na něm spoustu jasně, aspektů jasně. A pak nahoře jsou ty křídla. Já si pamatuju, že když jsem dělal hlídače v náprsťáku, tak tam byla taková zvláštní expozice. Austrálie a Oceánie se to jmenovalo. Byla to stálá expozice. A já jsem tam vždycky nahoru chodil, bylo to hodně v podkroví, byly tam nádherný, se promítaly diapozitivy. A k tomu byla taková hudba. A já jsem občas i jako si tam půjčoval takový veliký štěrbinový buben, jo? A do něj jsem si prostě bubnoval s tou hudbou, která tam k tomu hrála. A protože jsem to tam zažíval hodně často, tak jsem se na to dost jako naladil. Jo? A tam prostě bylo zvláštní, když to člověk poslouchal, tu hudbu, jo? Tak to bylo přesně to, co ty říkáš. Muži držej stabilní, vlastně dost jednoduchý a monotónní rytmus. Jo. A ty ženy do toho tak jako štěbetají. Jo. A tak to jakoby jako působí to skoro, jak kdyby to narušovali, ale oni to nenarušují. Já jsem měl dojem, že to dobarvujou, že tam vnášejí prostě další aspekty, který jako možná jako když ty křídla tam prostě trošku tak jako tetelej. Ale nádherný bylo, že všichni z toho měli radost, to bylo cítit, že tohle je to, co všechny těší. A možná by teďka jsme se měli teda ptát, kam jsme se dostali, nebo kde jsme ve chvíli, kdy tato situace někoho netěší. Kdy muž drží pozici a tu ženu to netěší. A nebo žena vyhodí toho muže z té pozice a jí to netěší. A nebo ten muž tu pozici drží tak, že je vlastně násilný vůči té ženě. Jo, že je prostě k ní jako necitlivý, nevnímavý, zatvrzelej. Jo? Jako co to vlastně třeba v tobě vyvolává, když teď mluvíme o takových, protože to jsou situace, se kterými se setkáváme. Že jo? Víš, ve mně tohle mě přesně jako přenáší do úrovně vlastně ještě z vyššího nadhledu a to je společenství. Protože mě, když jsi vlastně mluvil o tom, že je tam udržovaný určitý rytmus, tak mě to připomíná hodně, když se sedí v TP,
kdy jsou ceremonie z Navajo, z Native American Church, a třeba se tam používá nějaký medicíny jako peyote a další. A tam je vlastně vždycky muž, který má vodní buben. A celou noc, těch 12 hodin, takhle bubne. A mě to vlastně připomíná jako tep velkého ducha. Ten tep, který cítíme, když koně dupou. Ten tep, který cítíme uvnitř našeho srdce. A on tam vlastně zpřítomňuje v té ceremonii tuhle kvalitu a celé to společenství, všichni ty v tom týpí, tam jsou rodiny, ženy, muži, tak tomu rozumí. A rozumí, že bez něho, bez toho tepu, by nebylo možno být vůbec jako přítomný. Nebylo mi možno, aby ten velký duch ševelil. A proto mě to přenáší do té úrovně, že ve chvíli, kdy vlastně říkáme, že někoho netěší buď to, že někdo udržuje rytmus, nebo že ženy ševelí, tak vlastně za mě je fakt jako důležitý v tu chvíli zkoumat vůbec jako vztah se společenstvím jako takovým. Vztah s mužstvím a ženstvím, jak se projevuje ve společenství, ve společnosti. A kde je? A vlastně koukání fakt jako až jako k archetypům mužství a ženství jako takového, jak se projevuje v naší společnosti. A jak my vlastně na to reagujeme. Jak reagujeme na to, že je tu nějaký systém, že je tu nějaký řád. Máme tendenci jako z něho utíkat? Máme tendenci proti němu bojovat? Nebo se příliš podvolit? A nechávat se s ním vlastně zmáčknout. Nechávat jako ztratit tu naši vlastní sílu. A tak stejně, jestliže je to příliš rozvolněný, jestliže jenom ženy ševelí a nic více neděje, tak v tu chvíli taky nás to samozřejmě jako vede k tomu se koukat, jak se v té společnosti máme s tím, když není žádný systém, když není žádná struktura. Já myslím, že v tu chvíli se taky máme velice špatně. Takže za mě, i když teď to možná zní trochu chaoticky, za mě jsme v tom místě, že ve chvíli, kdy to v někom vyvolává něco opravdu nepříjemného, tak si myslím, že to není jenom vztah s ženstvím jako takovým, ale vůbec jako s propojením. S propojením ženství a mužství v naší společnosti, v našem životě, v tom, že tady jsme a dejcháme, s tím, že existuje nádech a výdech, že existuje dualita. Jo, náš vztah s dualitou jako takovou. Protože pojďme si jako říct, že to, že jsme se sem vtělili, tak největší výzva v tom celém je dualita. To, že jsme prostě jako odděleni. Jasně. A tam můžou nastávat fakt jako s tím velký vnitřní debaty, jak my se v té oddělenosti máme a jak se vůbec máme jako v oddělenosti s velkým duchem. Jsem se trošku rozšířila, se no tím omlouvám. Samozřejmě tady je dobře podle mě i upozornit na to, že jako i ta oddělenost od velkého ducha je vlastně iluzorní, že jo? Pokud člověk skutečně důsledně, protože já si to již myslím, jo, že ty věci, o kterých mluvíme, jsou důsledky nedostatku, nějakého druhu nedostatku. A to je dobrá věc, protože člověka vede k tomu, aby ten nedostatek nějak saturoval. A když ho teda saturuje, no tak se vrací zpátky k tomu propojení, že jo? Zase zpátky si uvědomí, že nikdy nebyl odpojený, nikdy nebyl oddělený vlastně. A možná, že to, co tady vlastně popisujeme jako nějaký druh nespokojenosti nebo disharmonie, je vlastně zpráva. No jasně. A jak podle tebe saturace vypadá ve společnosti? Když se nemáme dobře s tou dualitou, když se neumíme s tím sjednotit, když probíhá to, že jsme roztříštěný, jak se ve společnosti projevuje ta saturace? Já si myslím, že to má víc rovin. Že jedna z nich je průměrnost, davová, to znamená šeť. Jo, to je vlastně jako urychlený návrat zpátky do jednoty, který je nejsnadnější, nejrychlejší, a vlastně možná i jako nejpitomnější, jo? Protože to vlastně vůbec nic jako člověku nedá. Zatímco, ale jako zdánlivě tím překonává jako mnoho problémů. Určitě, že jo? Určitě. Ale myslím si, že naslouchání té nespokojenosti, té disharmonii, tomu nedostatku, vlastně znamená, že nejdřív se člověk dostává do vlastně dualité peklo, že jo? A nebe.
Ale já myslím, že dualita je primárně peklo. Ano, ano. Jo. Protože ona vyvolává to napětí. Jo. Ona vyvolává to, že čím víc něco chci, tím míň to mám. Že jo. Čím víc před něčím utíkám, tím víc mě to dostihuje. A vlastně je to... Mně se líbilo, jak to bylo v tom seriálu Lucifer. Jo. Tam to bylo naznačené, jako, že každý má tu pekelnou smyčku. A ta jeho smyčka v nějakém smyslu se dřív nebo později zopakuje a přivede ho na stejné místo, ze kterého buď chtěl odejít, nebo utíct, nebo který chtěl nějak proměnit. Ale protože vlastně na to jde takhle, tak stejně vždycky se znovu vrací na úplně stejné místo, akorát s dost horším pocitem. Ta bezútěšnost nebo bezvýchodnost prostě dovede toho člověka zase tam zpátky. Ale myslím si, že když je opravdu nasloucháno tomu nedostatku, tak on sám člověka vede přes bolest, přes tu... A hlavně přes to, že si uvědomím, že to je moje bolest a že to je moje disharmonie a že to je moje absence, že mně se toho nedostává. Jo, protože jistě je velice dlouhý období a velice zajímavý, kdy to člověk hodně dobře vidí všude. Jenom ne u sebe. Že jo? A takže tedy já si myslím, že první podstatný krok je uvidět to u sebe, ucítit to u sebe a tam s tím teda konečně něco dělat. Že jo? Možná je to to, co ty říkáš, že je tady muž, je tady žena, ale ten muž má v sobě přece ženu. A ta žena má v sobě přece muže. A oni se musí dohodnout. Protože často by se řeklo, že já si to již myslím, že to, že ta žena jako nepřijímá tu pozici toho muže, že to může dělat právě její vnitřní muž, který možná cítí konkurenci prostě, jo? Nebo nevím co. Jo, to... Nevím, jestli ženy můžou tohle to jako dobře vidět, jo? Ale zrovna si myslím, že ty třeba by si to vidět mohla. A u mužů si myslím, že zase je tam fascinace ženstvím, protože já si nejsem vědomý svého ženství, ale fascinují mě ženy. Když je vnímám, když je... To teďka zrovna někdo říkal, že má tak ohromně bujnou fantazii, že si hned u těch žen představuje, co všechno by se s nima dalo jako prožívat a šel za nějakým terapeutem, že by to spolu jako řešili. A terapeut mu řekl, mám to úplně stejný. Wow. Takže oba vlastně nevěděli, že to ženství nesou v sobě, že jo? Mně se tam líbí, jak jsi na začátku říkal, že vlastně pak vstupujeme do té šedi. Půjdeme do té šedi. A já myslím, že ta šed se někdy může projevovat i tím, že fakt jako vstupujeme do světa konceptu. V tom smyslu, že se snažíme najít jako smysl ve vnějšku a v tom, co je předávaný vnějškem. Takže se snažíme najednou jako přesně ve chvíli, kdy máme zeslabenýho nějakého jako anima v sobě nebo nějakou mužskou kvalitu. A bují v nás ta naše vlastní ženskost. Tak najednou koukáme na tu společnost a koukáme na tu otázku, jestli se vlastně budeme jako odvracet od toho mužství, utíkat před ním do toho vnitřního vlastního světa. Kde ale vlastně se znovu setkáme s tou smyčkou toho anima, který nás stejně vždycky dožene. A protože ten animus je vždycky výkonej, tak nás začne posílat na ty všechny jako různý kurzy a sebepoznání. A najednou stojíme někde na trávě, máme tu dlouhou sukni, křičíme do větru, že jsme bohyně, vůbec nevíme, co se děje a proč to děláme. A náš vnitřní animus říká, výborně, dorazili jsme k cíli, máme to, ček. Ale přitom jsme jenom jako si odfajfkovali nějaký koncept toho, jak vypadá ženství, jak ho máme uchopit. A myslíme si, že jsme to našli, ale možná v tu chvíli se právě stáváme tou šedí.
protože to nejde ze srdce, protože to nejde z opravdovosti, protože to jde jenom z toho místa, že potřebujeme saturovat někde tu rozpolcenost, to chybění, a úplně nevědomně nás ten animus zatáhne a my si nejsme vědomí toho, že jsme ve výkonu. A my vlastně v tu chvíli uplatňujeme výkon na to, jak rozpoznat v sobě ženu. A pak tenhle výkon uplatňujeme dovnějšku. A chceme od těch chlapů, aby byli nějaký, protože my už jsme přece jako bohyně. My máme jako ten certifikát. To je nepopíratelný prostě. A já, když mám ten certifikát, tak potřebuji takovýhle muže. A ten muž by měl být takový. A hodně ohně, hlavně, protože muži představují oheň. A teď ten chudák naproti si říká v té hospodě s těma chlapama, hele, ona mi pořád říká o nějakém ohni. Já tomu vůbec nerozumím. Jako ona nosí tu sukni, já nosím teda ty kalhoty. Hele, fakt se snažím být někdy jako drsnej, jo. Já vůbec nevím, co po mně chce. A pořád mluví o té bohyni. No. A vlastně najednou sedíš s tou ženou, možná jako ve vlastní praxi nebo v travě, a zjišťuješ, že celý ten jako koncept ženství je jenom výkon. Protože ten animus vevnitř není nasycený, prostě není zvědoměný v ní. A my jsme jako tím, že vlastně ten čas náš tady na té planetě přechází teďka do toho období, kde kdyby měli možná víc převládat ženský energie, a my všechny ženy to cítíme, takže se snažíme hodně nacházet ženství, tak ale si neuvědomujeme, že proto, aby bylo zdravý ženství, tak musí i být jako dobrý vhled na toho vnitřního muže. Musí o něj dobře být postaráno, jinak nás taky může osedlat. A my jsme najednou výkonem. Není to ta fáze, kdy ten animus je vlastně ten svalovec, ten, že jo? No jasně. A chceme to ve vnějšku. A vlastně je to ta první fáze fakt jako kontaktu s ním, kdy ale si absolutně neuvědomujeme, že jsme ve výkonu. Že ženskost není o tomhle. Že není o tom, na kolik kurzů půjdeme. Co všechno budeme jako křičet do větru a jak často budeme mít sukni, když venku mrzne. A třeba vůbec nemáme náladu na to jít v sukni. Já myslím, že všechny ženy znají, jak rádi si někdy nandají džíny a jsou prostě v tričku a jenom jdou. Ale vlastně proto se snažíme udržet tuhle kvalitu a zpřítomňovat ji. Tak se trochu jako tlačíme do toho. A ženy můžeme fakt jako často zažívat, že ženy tlačí. A to je to znásilňování za mě těch mužů, že vlastně fakt jako na ně tlačíme, a jako ženský tlačení bych chtěla říct, že je fakt jako mocný nástroj. Já si myslím, že takhle já bych řekl, jako... že za muže bych chtěl říct, že proti ženskému tlaku je muž vlastně bezmocný. Prakticky bezmocný. Já myslím, že fakt jako, že tím, že někde uvnitř v našem srdci jsme fakt jako bytostně my ženy propojený s velkým duchem a s naší duší, protože naše duše je pro mě jako propojená s emocema. Tak tím, že hodně oplýváme tím kontaktem s duší, s velkým duchem a s emocema, tak cokoliv samozřejmě začneme jako vytvářet, tak nese velkou sílu, takže i náš tlak je fakt jako mocný, nese velkou sílu. A myslím, že často ty muže prostě jsou drcený. Já fakt často vidím jako drcený muže. Ano. A dokonce vím, že Jung tam popisuje, a to je velmi zajímavý vlastně, jakoby řekněme, typologie, kdy mluví o ženě, která on jí říká, že to je jakoby otcova dcera, která, aby k tomu otci mohla vstoupit, tak musí vstoupit do světa intelektu nebo mysli. Protože to je to, na co ten otec slyší. Samozřejmě ona mu tím imponuje. A on, protože je nevědomý, tak má z toho velkou radost. On se raduje. Zvlášť, když ona už se naučila dobře šermovat a umí ty argumenty poskládávat. A on si říká, jo, to jsem jí jako dobře vychoval. Prostě, jo. Ale zároveň ani jeden z nich vlastně nevidí, že ta žena bude ten intelekt využívat vlastně k určitýmu typu konfrontace. A dobře, ona vyvine tlak na, že se říká, že žena, když ucítí zájem o nějakého muže, tak na něj zatlačí. Protože vlastně jí zajímá, jestli on právě udrží tu pozici. Ale jak právě říká ten Jung,
tohle by mělo být dobrý. A já to občas říkám jako i svým klientům, říkám jim a přirovnám to k tomu příkladu. A říká se to, že na východě mají hodně rozvinutý ten koncept toho mistra. A říkají, když si žák vybírá mistra, ať mu nevěří ani pozdrav. Hmm. Ať nenechá v jeho bytě, v jeho domě ani kámen na kameni. Ať vleze do každý skuliny a podívá se prostě do každý temný díry. Ale když se pro něj rozhodne, tak ať tohle už nedělá. Protože pak mu ten mistr nemůže nic předat. To je ta moudrost. Jo? A on na ní upozorňuje i Jung, když říká, že je to v pořádku, že ta žena vyvine ten tlak na toho muže, aby zjistila, že mu odolá. Ale když potom, a to je ten problém, v tom neutuchá, tak ona tím vlastně otráví ten vztah, protože ten muž nějakou dobu tu pozici drží, ale potom si začne připadat blbě, že jo? Protože, a to je podle mě ten důvod, proč ty chlapi někdy potom jsou třeba agresivní, nebo otrávený, nebo vyklidějí pole, vlastně sublimujou, jo? Protože ono to do jistý míry je vlastně jakoby nikam to moc nevede. A on tam popisuje strašně zajímavý případ, kdy přesně u takovýhle ženy samozřejmě on jako terapeut zůstal v klidu, že jo? On nebyl její manžel. Takže pro ní to byl konečně chlap. A ona říkala, že vlastně, i když pochopila, že to je přenos, a to on jí jako vysvětlil, jo? Že on nebude její muž a ona ho právě vnímala jako boha, jako skutečně teda jako božskou bytost, popisuje tam sny, který ani člověk nechápe, že on jí drží na dlani uprostřed nějakých obilných polí prostě a vlastně zasvěcuje jí do tajemství slunce a hvězd a tajemství vesmíru a ona se cítí tak bezpečně. Ale přitom on říkal, že bylo zvláštní, to je totiž, já znám, jsou případy různý, že jo? Když upozorníš člověka na to, že má přenos, tak často, a to byl ten případ byl taky takovej, ona už v tom přenosu jako vědomě nepokračovala, ale nevědomě v něm pokračovalo něco v ní, že jo? Což on respektoval, protože si říkal, to by mě zajímalo, kam to teda povede, že jo? A píše tam zajímavou poznámku, že to trvalo několik let, který asi nebyly kdo ví jaký, ale jako kdyby si to nevědomí prokutalo nějakou cestu a po 3-4 letech normálně v klidu si našla chlapa a začala prostě fungovat. Jo? Což mohlo být jako asi pro všechny velmi, velmi dobrý. Jo? A samozřejmě ten přenos už pak nebyl nutný. Že jo? Já mám horší zkušenosti, když právě to vědomí trvá na tom přenosu. Jo, to je spíš to, co jsem myslel tím, proč jakoby neskončí ten tlak, jo? Proč vlastně proč ta žena se jako nezastaví, proč si neřekne, vlastně to stačí. První odpověď, která tady dneska padla, je ten svalovec. No, to je vlastně, ale jako fakt, jako myslím, že tohle je jako bod, u kterého je dobrý se zastavit, jo? Proč se žena nezastaví? To je, myslím, že my všichni, jako všechny to známe, že něco v nás chce dál pokračovat. I když už vlastně cítíme, že je to fakt neúrodná půda. Jakože už to, co vytváříme, to, co házíme na tu půdu, už nejsou semena, které můžou zaklíčit. Že už opravdu jenom ničíme to pole společný, to bytí s tím mužem. A neumíme se zastavit. A fakt jako jdeme proti němu, jdeme v tlaku, on to vidí, neví, co po něm chceme. A my pořád tlačíme, my ženy. A myslím, že tam jsme měli fakt jako v úrovni už jako energie Lilith. Jo, takový to prostě zničit to, všechno to spálit. Myslím, že do určitý úrovně je tohle jako velká kvalita žen a řekla bych jako až těch, kdo opravdu jsou spojený s velkým duchem i šamanu. Že když zacítí jako neúrodný prostor, kde je hodně jako mrtvých větví a celý to tak jako zeje prázdnotou a visí, tam to chroští a všechno. Takže vlastně i šaman, i žena má často tendenci přijít a spálit to celý. Jako zažehnout, jako jo, vyhodit atomovku. A ty muži často utečou nebo se voklepou. A ono jednu kvalitu to má, že ona všechno spálí.
a že zůstane na té půdě jenom to, co má tu sílu, ten kořen. Že to prostě znovu obnoví život. Mm-hmm. Že to je ze srdce. Že je to skutečný. Ale málo kdy ta žena, když vyhodí tu atomovku, když všechno spálí, tak umí jako projevit laskavost srdce a obejmout toho muže. I v tom, že je jako popálený, že je zraněný, že možná to zdvihává jeho vlastní oheň a že chce prostě utéct. A my tohle málo kdy umíme. My prostě jenom spálíme a pak si na ty chlapy stěžujeme. Jo, a nedáváme rozumím. Jim jako prostor pro tu sebe obnovu. Proto, aby mohli znovu přestoupit do možná další úrovně, kde vyhodí ty už jiný kořínky, ty opravdový, ty, co tam možná fakt dlouho jako čekají. Že ta duše dlouho čeká s tím, kdy vzejdou ty konkrétní semínka k životu a vstane z nich jako veliký strom. Ale my tím, že někdy neumíme jako fakt být všeobjímající a laskavý a milovat a jsme právě v té výkonnosti, tak jenom spálíme. Takže to znamená, že prostě kombinace, že jak to říká Jung, kombinace nebo ženství, zralý a zdravý ženství je vlastně optimální kombinace mateřský energie a erotický. Jo, za mě jo, přesně tak, za mě jo. Ale za mě i vlastně jako v tom se dostáváme i k tomu, proč jsem zmínila, že nejenom ženy, ale i šaman, jo, protože my víme, že šaman vládne nějakou schopností extáze, že jo, a tím vystupuje vlastně do těch změněných stavů vědomí. A když si všimneme na různých jako ceremoniích nebo pracích toho, jak funguje šaman, tak šaman ve chvíli, kdy uvidí neúrodnou půdu, tak ho všechno vede k tomu, aby to šel a prostě zaštěrchal s tím pořádně, spálil to, očistil to, někdy docela mydlí toho člověka. Jasně, jasně. Ale pak přijde ta fáze, kdy ho vlastně jako obejme, jo, kdy začne přinášet ty léčivý ikara, kdy začne přinášet tu lásku, kdy začne přinášet tu vzpomínku na velkého ducha, že i když přišla atomovka, i když se všechno spálilo, tak nitro pořád žije a dejchá velkým duchem a dobro stále zůstává. Protože je to akt lásky. Protože celý to, i to, že žena vyhodí tu atomovku, že všechno spálí, je ve skutečnosti akt lásky, protože se chce přiblížit. Ano. A protože každá žena ví, že na to, aby mohla jako dobře být ve vztahu za mě, tak potřebuje jako čistý pole, aby se v něm mohla roztáhnout jako ten had, aby mohla vnímat celým tím tělem. A jak víme, had, když bude někde plout tím prostorem a bude tam hodně roští a všeho možného, tak se mu to moc nebude líbit. On má radši ty volné prostory, kde si to může pořádně užít. A to myslím, že je i žena. A že její přirozenost chtí to pole jako čistý pro sebe, aby mohla pořádně se jako roztáhnout a vnímat. A bezpečný. A bezpečný. Ale někdy, když ho čistí, když ho celý jako spálí, to může být dost náročný. A někdy neumí už udělat tu lehkost a lásku okolo. A vlastně zůstane jenom v té fázi toho pálení. Mm-hmm. V tom, co si přesně popsal. Že vlastně jako neustále tlačí. Že neustále ano, ona vlastně tlačí. Chce jenom zničit to, co jí připadá nefunkční. Ale ona v tom vlastně trochu jako zůstane zamotaná. Ano. Jo. A to znamená, ale tam je převaha erotického prvku. Tam chybí ten mateřský. Jasně. A já bych řekla mateřský až jako v úrovni toho fakt jako velkého ducha, že prostě všichni jsme jedno, no že se opravdu máme rádi. To je vlastně rádi. To přijetí, no že jo, to je to přijetí a spojení. A to je to, proč jsme na začátku zmínili jako božskou matku, velkou matku, nejenom jako velkého ducha, jo, nejenom velkého otce, ale i tu božskou matku, protože to je ta dualita, která je v tom propojení a my potřebujeme k tomuhle dorazit, jako dozrát. A všechno dozrává na jako půdě, která je výživná. Která je čistá, která je prostě přínosná. Takže já myslím, že tohle je jako velká kvalita žen, že prostě pokouší tu druhou stranu, že pokouší muže, že chtějí vidět jejich sílu a jestli to ustojí. To je přece skvělý, protože tohle toho muže udržuje v nějaký bdělosti, v nějaký kondici, že jo. Jeho by to právě mělo přece motivovat, jako pokud je to, teď se vlastně vracíme ještě k jedné věci, že jo, pokud se to děje vědomě. My vlastně tady mluvíme o tom, že některé věci, které popisujeme, a to vlastně úplně nerozlišujeme v tom hovoru, i když se zdá, že to je patrný, prostě když se to děje vědomě, no tak se to děje i náležitě a užívají si to vlastně všichni účastníci zájezdu. Ale když se to neděje vědomě, tak ono je to vlastně hodně podobný, ale moc si to
účastníci neužívají. Moc se to účastníci. A hlavně jako není tam ta vědomá oddělenost toho, že já mám svůj prostor a ty máš svůj prostor. My ženy někdy chceme jít, stát a sednout si na ten tvojí židle a říkat, ty tady máš nějak málo místa, prosím tě, můžeš se posunout. No, a začneme opanovat. A v tu chvíli jako narušujeme podle mě to základní jako pravidlo toho vyššího vědomí, že z oddělenosti vzniká jednota. Ano. Že jedině v oddělenosti, ve vědomí sebe, toho, že každý jsme nějaký, můžeme fakt obohatit tu společnost, udělat ji barvitou, ale i to partnerství. My se nemůžeme stát stejnýma. A když tomu budeme cílit, tak to bude zničující. Ale to se teda vracíme k tomu, že si připustím tu nouzi. A že si připustím, že to je moje nouze a že tu nouzi musím já nějakým způsobem saturovat. Nemůžu to chtít od nikoho jiného. Já to musím saturovat, protože to je moje nouze. A zároveň já bych ještě chtěl upozornit na to, že nevědomý sen, nevím, co mi k tomu ty řekneš za ženy, ale nevědomý sen mnoha mužů vypadá asi tak, že by chtěl najít tu ženu, u který se cítí doma a bezpečně, složitý hlavu do klína a vlastně se odevzdat. A myslím si, že to je sen, který nevím, proč to v sobě muži nesou, jo? Protože se mi zdá, že to je neuvěřitelně naivní věc. Ale ze své praxe můžu říct, že to, na co si muži právě stěžujou, v podstatě je absence tohoto snu. Mám dojem, že žena může mít sen o nějakým princi, který prostě přijede skutečně jako hodně. Ale opravdu hodně. Ale to znamená, že ona se v něm taky může vlastně rozplynout. Že jo? A ten muž by chtěl to samý. Chtěl by si složit hlavu do klína svý ženy a rozplynout, a svět se může rozplynout prostě. Jo? Ale zjistí, já bych to řekl takhle, jo? Že to může být skutečně nevědomá představa, že tato žena je moje anima, která se narodila, když viděla moji nouzi, aby mě z téhle nouze vyvedla. Jo? A to je samozřejmě absolutní nesmysl. To prostě nemůže fungovat. Myslím, že je to fakt jako nevědomí přenášení vztahu s božstvím samotným. Protože to, co ve skutečnosti chceme, my se chceme uvolnit, rozplynout se v tom vztahu s tím božstvím. Ano. Kde je vlastně u mužů ta anima, u žen je ten animus. A my s ním chceme získat takový vztah, že se rozplyneme. Ale to není tady na zemi, proto jsme se sem jako nepřišli. Takhle jako vmačkat do té materie, protože někdy je to opravdu vmačkání. Tady jsme úplně z jiných důvodů. Tohle je zapotřebí najít uvnitř. Schopnost rozplynutí se je zapotřebí nastolit uvnitř. Ne ve vnějšku s druhým. To znamená, že ten muž se prostě musí spojit se svojí animou a ta žena se musí spojit se svým animem, protože není tady bližší partner. Není tady bližší partner. Nebo přesně řečeno bližší partnerská bytost. Jo. A já myslím, že to rozplynutí fakt vypadá hodně jednoduše prostě v tom, že rozmlouvám. Že rozmlouvám nahoru. Že někde možná tam někde pluje ten můj animus. Někdy pluje do mě. Jsem s ním v užším kontaktu, pak zase trochu dále, ale vlastně udržuju kontakt v nějaký tenzi a tam vzniká to, že se můžu uvolnit. Mm-hmm. Že důvěřuju jako proudu života, protože je o co sebou přijít. Je ten pevný bod, je ten totem ve mně, ta mužská kvalita. Ano. A nevím, jak to mají jako muži, protože já někde uvnitř toho anima vnímám jako ten totem, tu pevnost, která jako tomuhle já říkám, že když tohle žena v sobě má, tak pro mě to je dáma. Pro mě to je dáma. A myslím si, že u muže to je trochu jinak, že on vlastně svojí animou je spíš rozpouštěný a nějakým způsobem, kde anima není integrovaná, tak muži křiví charakter, protože ona ho tímhle zvláštním způsobem vede k tomu, aby se stal tím totemem. Ale ona, to jsem viděl už mnohokrát i ve své praxi,
ho klidně zabije. Jo, když on prostě to není schopen, ona ho prostě zabije a tam platí ta Jungova věta, že nevědomí zná tisíce způsobů, jak ukončit existenci, která ztratila smysl. Ale jinak bych řekl, že když ten muž aspoň trochu je schopen nějaký vnitřní kázně, to znamená, že se spojí s tím řádem, s tím totemem, tak ta anima na to reaguje. A reaguje na to vždycky velmi pozitivně tím, že narůstá její vibrační úroveň až do úrovně Sofie. Stejně tak jako animus může vstoupit do úrovně skutečného filozofa, že jo? Skutečného jakoby tvora ducha. A tam si myslím, že potom jako spojení mezi těma lidma není komplikované. Tam je hierosgamos. Ano. A jsme u prvopočátku. Jsme u počátkování jako samotného stvoření. U vzniku duality ano. A rozpuštění se do jednoty. Ale mě moc zaujalo, jak jsi říkal, že vlastně ve chvíli, kdy ta žena má v sobě zvědoměnýho anima, je s ním v kontaktu, tak pro tebe představuje dámu. Tak ji nazýváš. Zkus o tom říct ještě něco víc. Já myslím, že by hodně lidí i mě zajímalo, jak to vlastně ve skutečnosti vypadá. Jak v realitě. Pojďme do reality. Jak to vypadá? Já bych primárně řekl, že to je vzácný. Aha. Z mýho pohledu je to relativně velmi vzácný. Ale myslím, že to poznám poměrně dost rychle. A poznám to podle toho, že ta žena se chová vědomě. Zůstává ženou. Myslím si, to by mě zajímalo pak z druhé strany, myslím si, že ona velmi rychle čte prostor, ve kterém se pohybuje. A že ho čte hodně suverénně. Že vlastně, já jsem dokonce jednou takhle zahlídnul, ale to asi tady nemůžu takhle adresně jmenovat, jo. Ale jednu herečku prostě, která myslím, že v určitý oblasti tam ta dáma byla. Jo? Bylo to zvláštní v tom, že ona byla herečka ve 3 hodiny ráno, někde v nějaký knajpě, prostě kolem ní brousili 4 vlčáci a ona výborným způsobem je udržovala prostě na distanc, ale zároveň s nima byla, jako tam nebyla žádná agrese, nic, to bylo prostě, tam v tomhle směru to byla jako dáma. Ona pak byla prověřena ještě osudem tím, že vstoupila do ještě jiných úrovní společnosti a tam to vůbec nezvládla. Ale ve štyrce zaplivaný putice ve 4 hodiny ráno, to byla dáma prostě, jo, jako se vším všudy. Ale myslím tím teďka ještě trochu něco jiného, jo. Já jsem to teď jenom říkal proto, aby to bylo trošku představitelnější, jo. Ale myslím tím i to, že v jistém smyslu ta žena má otevřenou mysl, perfektně čte realitu a té realitě nějak nepodléhá, ale zároveň se na ní aktivně podílí. Jo? Vlastně bych řekl, že tam je velká kreativita. A dokonce bych řekl, že i když ti muži kolem to buď nevědí, nebo to možná vnímají nevědomně, tak oni to taky respektují. Jo, přesně tak. To je moc úžasný, co říkáš, protože myslím, že tam je opravdu ten bod toho, že to čte, ale primárně na to nereaguje. Jo? Není jako reakční na všechno. Protože často slýcháme a vidíme, že ženy jsou, říká se, hysterický. Já si myslím, že hysterický jsou spíš chlapy, ale jako... jako ve smyslu toho, že rychle reagujeme. Jo. Jo? Že ty emoce náma hejbají. A taky si to berou osobně, že jo? Kompliment muže, když si žena bere osobně. Já jsem se to pokoušel vysvětlit i svojí dceři a i některým klientkám, který tady jsou. Ale je to velmi komplikovaný, aby žena pochopila, že zájem muže o ní téměř nikdy není osobní. Ale ta dáma to ví dobře. Dáma tohle ví. A tý to vůbec nevadí. Jo? Zatímco tý, která tohle, to je možná ta hysterie, o které ty mluvíš, že ona si myslí, že komplimenty muže jsou jako osobní. Jasně. A pak to... A on ji vnímá jako objekt, jo? No, vlastně sexuální, ještě debilně řečeno. Sexuální objekt. To je opravdu blbě řečeno. Ale bohužel to mnoho lidí, nebo mnoho mužů to takhle prožívá, jo? Já jsem docela leckdy jako v šoku.
když mi to ty chlapy vyprávějí. Hmm. No a vlastně pak se můžeme kouknout na to, když ta dáma je ve vztahu, a nebo když ještě tam není úplně jako vědomí té dámy a je ve vztahu. Že vlastně můžeme často vidět, že ve chvíli, kdy tam ještě není vědomí té dámy v tom vztahu, v tom partnerství, tak je často hodně veliká žárlivost. Hmm. Protože vlastně to, že ten muž kouká někam jinam na jinou ženu, znamená, že chce tu jinou ženu. Ano. Ale kdyby ta žena byla dámou, tak by si byla vědomá toho, že on jenom vidí jako ženský aspekt, který ho oslovuje bytostně, který vlastně jako uznává a raduje se z toho, že může být v přítomnosti toho aspektu, ale nic od něho nechce. Nechce s ní utéct. A ta dáma vlastně často zůstává v klidu, protože je si tak jasně vědomá jako svý přítomnosti, svý krásy, svý kvality, že jenom řekne, jo, on se tady jako raduje přítomností někoho, ale to je úplně v pořádku, protože my jsme propojení na hlubší úrovni. Ano. A tím pádem v tom můžeme jako bejt, jo, ale taky to bytostný, bytovat prostě. To je přece ten výborný vtip, jak ten konde s tou manželkou někam na večeři a potkává nějakýho, jako třeba roubíčka, že? A roubíček jde s nějakou takovou jako mladou dívkou a taková nová říká, co to je, jako roubíček je tady s nějakou, jako, jo, to je jeho milenka. Aha, jeho milenka. Hmm. A pak potkají nějakýho prostě a jajcelesek, jo, jajcelesek tam je taky s nějakou takovou jako krasavicí. Tohle je kdo, jako to je jajcelesek, to je, není přece manželka toho, je, ne, to je jajcelesek, to je jeho milenka. Aha. A tamhle ta je velmi krásná, ale je tam sama. Co to je za dívku? No to je moje milenka. A ta Kónová to chvíli chroustá a pak říká, ale ta naše je stejně nejhezčí. To je vlastně jako, proto se ty vtipy vyprávějí. Ta naše je stejně nejlepší. Proto se ty vtipy vyprávějí, že jo? One často jsou to sny, které máme, že jo? A když je ta žena opravdu dámou, tak velice dobře často pozná v tom partnerství, jaká ta jiná žena v tom poli zaujala jejího muže, protože mají společné myšlení s tím mužem. Jsou na jedné vlně, takže ona velice dobře ví, že tam ta žena ho zaujala, protože má určitý aspekt, která ona v sobě taky nosí. A tím pádem není potřeba ohrožení. A samozřejmě je trošku něco jiného, ale myslím si, že ve chvíli, kdy je žena dámou, tak vedle sebe nemá muže, který je poháněný jenom pudama. Jistě. Ale může se stát, nebo vezmeme jako teďka do myšlenky to, že bude žít opravdu dáma v sobě, která bude dámou a bude vedle sebe mít muže, který bude poháněný pudama. A bude vlastně nevědomně, a to je ohromně jako zajímavý aspekt, nevědomně pozorovat jakýkoliv ženský tělo, který se hne okolo. A bude fakt nevědomý, že ho jenom pojedou v oči, takhle to budou sledovat. A za mě je tohle hodně zajímavý, protože vlastně v tu chvíli je možný do určitý míry uplatnit vlastně žárlivost. Protože vlastně, když je to dáma, tak ona si uvědomuje, že život jako takový podlíhá času. Tělo podlíhá času. A že on vlastně nevidí ty její vnitřní kvality. A že ta časovost jednoho dne vezme tu jedinou kvalitu, o kterou on se opírá. Ano. Takže pak je na místě třeba mu přesně jako zvědomit, že není v srdci, není možná ani tady v těch hemisférách, není ani možná v propojení, ale jenom v této oblasti. A zadotovává vlastně možná i nějakou fakt jako, až bychom jako řekli, jako živočišnou úroveň, ale i v té jako úrovni toho dětství, kdy prostě možná chybí jako nějaká paměťová stopa toho, jak máma vypadá, když je nahá. Jo? Nebo jak vůbec, jako, jaký je kontakt s mámou. No, jasně, a to chybění vytváří vlastně tu neustálou jako hladovost a skenování všech těl. Ale absolutně prázdný a nevědomý. Tak pak chápu, že dáma by byla velice neklidná,
z tohohle aspektu. Ale myslím, že by s ním opravdu nebyla ve skutečnosti. To si taky myslím, no. Ale jako to, co říkáš, jsem jednou viděl v jednom filmu a mně se to moc líbilo, jak to bylo tam znázorněný. Byl tam nějaký pár, muž se ženou, bylo vidět, že prožili spolu jako hodně. Nebyly to dvacítky ani třicítky, spíš bych řekl, že byly tak někde kolem 50 let, možná i trochu víc, že už to dneska vlastně neodhadnu, protože mně se pořád vrací, se k tomu pak vrátím, jo? Ale mně se pořád vrací to, co jsme zažili teďka naposledy na té Inity. I jsem to už dvakrát dokonce vyprávěl, když druhý den se tam sedělo a povídali jsme si a tam byla taková starší šedovlasá dáma. A ona najednou řekla, to jsem ráda, že z naší generace tady nejsem sama. A já jsem se začal rozhlížet, kde ještě uvidím někoho takhle starýho. Takhle mladýho. A ukázalo se, že jsem to já. Něco, musím říct, že to pro mě byl jako velký aha moment. Jako jo. Takže tím chci říct, že jestli je někomu 50, tak vlastně pro mě to rozhodně není starý člověk. Jo. Ale chci tím zároveň říct, že tyhle ty už měli něco odžito. Zcela zjevně. A on, po něm vyjela nějaká jeho kolegyně z práce, velmi mladá, velmi erotická, velmi jako to na něj jako namířila opravdu jak torpédo. A on teda celkem za to na to neměl protilátky. Jo. A ona ta žena to ještě zjistila takovým blbým způsobem, že ho viděla v krámě, jak on kupuje nějaký náhrdelník, a protože byly Vánoce, tak si myslela, že to bude jako pro ní. No a jenže pak byla to chyba vodní, ona se mu koukla do té tašky, co to tam má, že jo. A čekala teda, že to bude mít ona pod stromečkem, akorát, že pod stromečkem ona měla intelektuální dárek. A bylo jí jasný, že tady to teda on pořídil někomu jinému, že jo. A nevěděla teda komu, ani nevěděla, co to všechno znamená. Ale ta věta, kterou pak řekla, byla nesmírně zajímavá, protože ona řekla, celý náš společný život si proměnil v omyl. A to řekla ta dáma. Tam jsem to ucítil, jak ona to byla zasažená, byla zraněná, byla už nemohla vůbec konkurovat prostě přesně nějaký mladý holce, ale zůstala tou dámou a pojmenovala to podle mě úplně přesně. Celý náš dosavadní život si proměnil v omyl. Protože když muž začíná žít se ženou a je jim 20 nebo 25, tak přece oba musí vědět, že jestliže se společně dožijou 60 a 70, tak prostě podle toho budou taky vypadat. A jak říká Hopkins, já jsem furt ten mladý kluk, akorát v zrcadle už to není tak vidět. A když se člověk moc často nedívá do zrcadla, tak je furt mladý kluk, že jo? Ona je taky holky. I mě vždycky to baví, když vidíš 70-letý paní, jak se potkají. Tak holky, tak jo, jsou to holky, pořád jsou holky, že jo? Mě to připomíná, já jsem teďka seděla s takovou mojí brazilskou babičkou, my ji říkáme madrýňa. A my jsme seděli a tam seděla taková 70-letá žena a říká, jsem opravdu nespokojená ve svém manželství, mám se špatně, ten muž bydlí u mě, ale já vlastně nevím, co mám dělat, už to prostě vydržím. A ta moje madrýňa na ní kouká a říká, a proč? Říká, no, je mi tolik, kolik mi je mi už 70, už jsem stará. A ta moje madrýňa, ta brazilská krev indiánská se úplně sedmula a říká, ty mě urážíš. A říká, mně je stejně a já teda stará nejsem. Já jsem pozdní sběr, to nejlepší, co můžeš dostat. Teď to ještě stojí za to. Změň to, co jako potřebuješ změnit, odejdi do stovky, jsme výborní, jsme pozdní sběr, žádný stáří. Jsme pozdní sběr. A mně se jako moc líbilo vlastně, jak v tom je promluva. Výběr z hroznů. Jsme pozdní sběr a výběr z hroznů. Jasně, protože to už vydrží ty, co jsou opravdu kvalitníma hroznama, že jo? A dobře živenýma hroznama. A no ale to přece je taky věta, kterou řekne dáma. To řekne dáma, no samozřejmě. A opravdu mě se to ohromně moc líbilo. Ale i jsem se v tom jako potkala s tou kvalitou vlastně. Víš, jako tý krve, která prostě je zahřívaná tím teplem, tím mořem.
a tou přírodou. A je třeba například ta brazilská, jo, krev. A je to vlastně živočišný, divoký, propojený s duchem a víc ve vlastním plynutí a přirozenosti. A my někdy jsme tady, ta, jako naše česká krev je někdy trošku stlačena do těch jako systémů a pravidel. A najednou vlastně se dostaneme do toho, že to naše nastavení, ta naše česká krev, ta naše kotlina nás smáčkne do té představy, že do 30 let by muž měl mít svůj dům, měl by zasadit ten strom a možná by měl začít jako dělat na těch dětech nebo něco z toho stihnout. A já chci říct, já myslím, že takhle se neprojevuje jako síla muže a muž. Já myslím, že takhle se projevuje síla konceptu a jak ovládají náš život a naše myšlení. A jak vlastně jsme jim uvěřili. A jak vytváříme vůbec s tím jako nějakou víru společnou. Jo? Až bych to nazvala opravdu společnou vírou. A my najednou teďka vidíme, jak ty muži chodí do těch mužských skupin a chodí těma, prochází těma iniciačníma rituálama a přechodovejma. A pak vidíme na té druhé straně ty muže, co chtějí jít a zasadit ten strom, aby něco sami sobě dokázali. Ale je jako velká otázka, kdy je to vědomý přechod, kdy je to vědomá iniciace a kdy je to jenom následování konceptu. A za mě často to, že potřebujeme mít ten dům nebo zasadit ten strom, je následování konceptu. To není iniciační rituál. Ano. To není přechod jako z chlapce na muže. A ty iniciační rituály, když jsou dobře dělaný a jsou vědomí, tak opravdu můžou něco pozměnit, protože jsou právě vědomí. Není to jenom o tom, že tu větev strčíme do té země a zalejeme ji a ona bude růst, ale víme z hloubky svojí bytosti, bytostního jako volání, proč stojíme pod tím totemem, nebo proč prostě stojíme u toho ohně a proč si bušíme do hrudi a proč děláme to, co děláme. A to fakt jako chci pozvenout, že když je to vědomí, i u těch žen nebo u těch mužů, kdy je to vědomá iniciace a přechod, tak je to velkým přínosem pro naší duši, pro naši vlastní jako božství. No, ale když je to jenom z roviny konceptu, tak... Tak jasně, ale pak se teda bavíme taky o tom, protože my celou dobu, když teda tady mluvíme o tom, že muž je mužem tím, že zaujímá nějakou pozici, tak mě tam asi je dobrý to říct jako na plnou hubu, že on to nemůže udělat, když nemá otevřený srdce. Protože on to může udělat imitačně. On může někde zjistit, jak to vypadá muž, který drží pozici. Ale dokud to srdce on nemá otevřený, tak on žádnou pozici vůbec nemůže zaujmout, protože nemůže najít těžiště. Může ho hledat v hlavě, tak si řekla, může ho hledat někde jako v instinktu sexuálního pudu, ale tam je spíš ve vleku. Tam těžko bude zaujímat nějakou pozici. A v rozdělenosti. No jasně. Zatímco to srdce, který není duální, když otevřený je, tak ono je samotou pozicí. Že jo? To znamená, že ten muž drží tu hranici, ale znovu se vracíme k tomu, co jsi řekla ty. Že je zřetelný, že to je láska, že to je akt lásky. Že tam nemůže být vlastně zlo. Myslím, zlo ve smyslu jako zlýho úmyslu, anebo chtít ublížit, nebo chtít jenom tu destrukci. Ale prostě to srdce, které je otevřené, říká, jak bychom mohli zlepšit tuhle situaci co nejlepším způsobem. Tedy s nějakou... Protože já bych řekl, že u toho muže, když se bavíme, že u ženy, že to je dáma, tak u toho muže ten jeden z těch obrazů je ten gentleman a tam je prostě zdůrazněný, že ten muž je jemný. Že ta jemnost není kvalita homosexuála. To je spíš jeho jednostrannost. Homosexuál může být taky jemný, ale málo kdy se setkáváš prostě s opravdu jako jemností, která by ti imponovala. Jo, spíš je to taky ten vlek nějaký prostě. I když jsem zažil homosexuály, který byli velmi, velmi zralí, ale většinou byli věkem nad 60 let. Měli odžito prostě spoustu velmi blbejch zkušeností a už rozlišili, co jako má smysl a co nemá. Ale ten gentleman
je jemný. A myslím si, že to je kvalita, kterou dodává otevřený srdce. A mě u toho hodně vystupuje vlastně, že pro tohle je zapotřebí osedlat svoji vlastní sílu. Já vždycky, když mluvím o síle, tak vidím prostě toho hřebce, toho koně. A často ta naše síla, nebo podle mě i mužská síla obecně vstupuje do agrese, sexuality, ale v tu chvíli není osedlaná. A ve chvíli, kdy fakt ten muž osedlá, kdy dokáže vést, vlastně navádět toho koně, jaký je ten cíl, kam chce směřovat, tak pochopí, že ta cesta nevede k tomu, aby jsme jako ho neustále toho koně smačkávali a pořádně ho tahali za ty opratě, opratě se tomu říká? Uzda. Uzda. Ale naopak, aby jsme viděli cíl, aby jsme směřovali na horizont, aby jsme koukali mezi jeho uši a naší myslí, naším spojením ho vedli tam. Ale ne tím, co budeme dělat, tím, že sílou budeme stlačovat vlastně toho koně, tu naší vnitřní jako energii, protože něco chceme. A tam jsme v oblasti srdce, který vlastně jako podle mě jako přirozeně se otvírá. A možná někdy je ten, to slovo srdce je spojený s tolika konceptama, že možná pak ten normální chlap, co prostě nás poslouchá nebo poslouchá rozhovory nějakých žen, tak si říká, tyhle, jaký ale srdce ani zase? Jeden z těch konceptů... Jaký srdce? Přesně, protože ani jeden z těch konceptů se nemůže týkat otevřeného srdce. Protože otevřený, mně se líbilo to, co říká třeba kniha Itěn, která říká, srdce v uvozovkách myslí pořád. Ale to je jako když hoří oheň. Když však mysl vytvoří něco jako deku, pod ní se ten oheň bude dusit. A bude tam čpavej kouř. A bude to něco, co se nám nelíbí. Není to nic o kvalitě toho ohně. Jo, i díky tomu, že to srdce jako v uvozovkách myslí pořád, no tak prostě je to, co se tam odehrává, je čpavej dým. Ale jestliže, a to je podle mě to jediné, co může být měřítko otevřeného srdce, je v přítomnosti. A ta mysl je průchozí, neucpává ten tok té energie, tak je to čistý, jednoduchý oheň, není čpavej, že jo? A je přesně takovej, jak je to příjemný, hřeje, nepálí, osvětluje, neoslňuje. Prostě tam bych řekl, že... A dokonce bych ještě chtěl zdůraznit, že my žijeme tady, jsem rád, že jsi vlastně upozorněná ten rozdíl třeba mezi Brazílií a Českou kotlinou nebo Českomoravskou kotlinou. Já jsem přesvědčený o tom, že kvalita tohohle prostoru je právě srdce. Neříkám, že by to nebylo přítomné po celé planetě. Zcela jistě ano. Ale myslím si, že jestli tenhle prostor je něčím specifický, tak je to kvalita srdce. A sem se rodí lidi, jejich srdce už má nějaký typ zralosti. A samozřejmě traumata, mysl, ucpávají ten oheň a pak to čpí. Ale pročistit, zpřítomnit ten oheň, v tom vidím náš úkol a dokonce si myslím, že je, začínají tady být lidi, kteří to začínají chápat. Poměrně vědomě, nevím, kolik jich je, ale já se s nima potkávám. Já je nepočítám, ale setkávám se s nima. A hlavně to cítíš ve svém vlastním srdci, že se to děje. A já myslím, že to je ten klíč, že prostě to všichni, že ve chvíli, kdy vlastně jsme jako v srdci, kdy se dostaneme do srdce, tak to všichni cítíme. Že to probíhá ta zpráva, že něco se opravdu děje. Takový to, ale opravdu něco se děje. Hele, něco se děje, něco. A všichni to tušíme, že se opravdu něco děje. A myslím, že proto jako, proto je fakt jako klíčová důvěra. Důvěra v to, že to jde dobrým směrem. Že to prostě, že máme otevřené srdce, že se snažíme vidět všechnu komunikaci a přítomnost všech skrze srdce, přináší veliký nadhled a velký porozumění.
a velký jako vedení. A v tu chvíli se stáváme právě tím průtokem. Mm-hmm. Tím, že to jenom protejká a že naše ego neříká, hele, tohle si chci podržet, tohle je moje, tohle takhle, tohle tamto. Ale že je tam ten nadhled. A to myslím, že je i právě v té chvíli, kdy ta dáma není ta žárlivá, ale je ta sdílející. Ta, co řekne, jo, chápu, že tahle žena tě oslovuje. Jo. Já to v sobě taky nosím, jo. A myslím si, že skutečná dáma by mohla i říct, jestli myslíš, že by si s ní byl šťastnější, není důvod ti v čemkoliv bránit. A to jsme v bodě té neoddělenosti. V bodě toho, že jsme spojení. Že ten pár je ve skutečnosti fakt jako spojený. Že je sjednocený. A přitom nese každý z těch svoji kvalitu. Ano. Ale přitom, jo. Takže vlastně jde o vyšší dobro. A už nejde o ten náš život. O to, jak ho budeme udržovat v tom vztahu. Ale jde o ten vlastně jako příběh, o ten prožitek, protože my všichni se učíme skrze prožitek. A když fakt milujeme toho druhého na té protější straně, tak chceme, aby prožíval dosyta. To, co pozvedá jeho ducha, co pozvedá jeho duši. A to jsme podle mě jako fakt úrovni jako hluboký a velký a bytostný a božský lásky. Když jsme schopní říct, jestli máš pocit, že teď potřebuješ tuhle zkušenost, já tu budu a budu tě stále milovat, běž. Možná jednoho dne se tu ještě setkáme. Jasně, třeba jo, třeba ne. Ale nemůžeme tomu tou myslí zabraňovat, že jo? Jenom protože mysl za sebe vytvořila nějaký jiný druh konceptu. To neodpovídá konceptu, přesně tak. Hmm. Ale já bych možná ještě chtěl tak jakoby, cítím, že jsme to možná ošetřili, jo? Nějak tak tohleto téma. Tak jsme si povídali jako. Co jsme měli dělat jiný, jo? Hezky jsme ošetřovali povídáním. A mně se teďka v poslední době, jsem se chtěl podělit o takovou zkušenost, zažívám to na poslední, je tak posledních měsíc, dva, ale řekl bych, že se to zintenzivňuje. Jako kdyby lidi, kteří přicházejí třeba na to, čemu se říká přednáška, prostě přicházejí jako partnersky naladění. Skoro se mi zdá, že to je spíš setkání kolegů, než nějaká přednáška. To, co tam ty lidi často přinesou a vnesou, je něco, o čem fakt můžu rozjímat a jako odnáším si to sebou jako nesmírně zajímavou inspiraci. A kromě toho se několikrát na tom posledním setkání takovým prostě podařilo dosáhnout takového vyladění, že jsem jednou na závěr, a poslal jsem to jako takový lakmus, jsem tam poslal takový vtip, jo. A já chci k tomu vtipu říct, protože já vtipy mám rád, protože pro mě jsou to destiláty naší společné mysli. A tyto destiláty jako určitý fakt jako drahokamy vlastně tvoří ten diadém, jo, který vlastně ta bohyně může nakonec mít prostě nasazený. Ten její animus rozsvítí toho anima, že jo, vlastně. A tady to je teda pro mě jeden z, nevím, jestli jsem zažil jako, myslím, v tomhle smyslu je to pro mě novum, jo, co ten vtip přináší. Jako kdyby tam odněkud přišlo fakt něco novýho. Mm-hmm. Pro mě skoro první zpráva hmatatelná o tom, jak ožívá nový paradigma. Jo. Mm-hmm. A myslím, že se to hodně týká i toho, co ty jsi řekla o tom stvořiteli, nebo o té božské energii. Jo. Mm-hmm. Ten vtip je takový. Já jsem ho teda na závěr řekl jedný té přednášky a fakt reakce byly jako neuvěřitelně zajímavý, protože on tě jako trochu dál jako ledovou sprchu, ten vtip, jo. Ale bylo vidět, že to vyladění bylo takový, že se to začalo probublávat tím prostorem a ty lidi se smáli tak jako to aha, jako aha, jako aha. To bylo fakt nádherný, jo. Možná by teď bylo nejlepší ho neříct, jo. Tak ten vtip je o tom, to že to by byl dobrý vtip, ale to si nemůžeme dovolit. Že Židi, kteří umřeli v koncentračním táboře, šli do nebe. A setkali se v tom nebi a začali si tam vyprávět ty historky z toho koncentráku. A šíleně se u toho řezali. Strašně měli šílený záchvaty smíchu. Až to přilákalo samotného Boha. A ten přišel a říká,
pozoruju, že tady máte nějakou skvělou zábavu. Mm-hmm. No, my se tady vyprávíme ty historky z toho koncentráku, to byla taková prdel. Fakt? A jako řekl bys mi nějaký, nebo můžete mi říct něco jako konkrétního? No, no, já tady zrovna říkám, jak jsem měl ty žebra prostě tak vylezlý, že jsem na ně normálně hrál. Já jsem měl prostě komorní, a to bylo jak lira. Na to se dal hrát jak na liru. A všichni, jo, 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 to bylo skvělý. A Sára, jak nemohla se zvednout vůbec, ona už nemohla ani na ten záchod odejít. A prostě ona tam ležela, dělala si pod sebe, no to byla taková sranda. Jo, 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 to bylo. A potom, když jsme šli do té komory plynový, já jsem věděl, že se musím pořádně nadechnout, protože mě to zajímalo, jak to tam bude vypadat. Jako. Pak jsem jenom viděl, jak oni padají. No, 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 to my jsme padali. No, já jsem pak taky padnul. No, ha, ha, ha. A Bůh je čím dál zaraženější. A tak jako říká, no, sorry, ale mně to vlastně moc vtipný nepřipadá. A oni říkají, jestli tam s náma býval, musel být. A mě to fakt oblažuje. Cítím v tom porozumění, cítím v tom smíření, vnímám v tom hloubku. Není v tom žádnej soud, možná je v tom lehký povzdech. Ale je to, já teďka v poslední době hodně a mluvím o tom, a taky jsem si všiml, že už jsou lidi, s kterýma se o tom dá mluvit. Když upozorníš na to, že přesvědčení je to, co lidi spíš odděluje. A je to mocný iracionální faktor. Ale když se člověk tím svým přesvědčením protrpí až k tomu porozumění, tak ho to naopak spojuje. Protože on transformoval svoje přesvědčení v porozumění. A já tady cítím, a to znamená, že může přijít přijetí. A já tady cítím to přijetí. To porozumění a to přijetí. A není tam prostě soud. Ale přitom se nic neskrývá. Nic se nemusí malovat na růžovo. Wow. To bylo moc hezky. Vy jste tam s náma bývali. Vy jste tady s náma bývali. Ale víš, jako vlastně mě to jako fakt tak jako přenáší do té úrovně, kterou já si dovolím tady ze svého místa jako povzdechnout, že prostě v každém spolubytí, v každém partnerství, kde je vědomí božství, kde je vědomí velkého ducha, kde je ta společná linka toho, že jsme bez konce, tak je fakt jako něco jako léčivého, něco moc dobrýho. A že na tom jde vlastně jako stavět celou tu existenci. A že myslím, že každý partnerství potřebuje tu přítomnost, vědomí, že je božství. A ono tam ani nemusí ten Bůh být zrovna. Každý vteřině. Někdy tam prostě není. Ale to vědomí, že je božství, že je důvěra, že je srdce, že jsme v tom společně, dělá fakt jako ten balzám tomu vztahu, těm duším dvou, který tam spočívají a někdy se jí o sebe hodně třou. Tak mě tohle z toho vystupuje vlastně s tím fakt jako přijetím, to bys tam s náma musel být. Když tam nebyl. Ale zároveň vlastně my víme, že jsi. Ano, a víme, ano, že jsi tam taky nebyl. A je to úplně v pořádku. Ale to vědění je ten klíč. To vědění je ten klíč. Prostě. A je tam ta důvěra. No jasně. Je tam vzájemná důvěra. Přesně. A to je zase, jako, a to se dostáváme už jako podle mě k tomu fakt jako královskému vztahu já a božství. Já a něco nade mnou. A podle mě tam klíč je prostě důvěra, která nás přenese mnoho jako prostorama a mnoho i jako vztahovýma peripetiemi. A věcma, kterým nerozumíme a nemůžeme jim rozumět. A matou nás. Jasně. Protože někdo něco nějak promění celý náš život v omyl.
A přesto důvěřuješ. A přesto víš, že je to absolutně v pořádku. Že je to absolutně v pořádku. Že tohle je dobro. A to fakt jako dělá otevřenost srdce. Hmm. A díky tomu můžeš potkávat další lidi. A díky tomu můžeš být tou dámou, co řekne 70. Pozdní sběr. Výběr z hroznů. Výběr z hroznů, pozdní sběr. No. Co lepšího může vesmír nabídnout. Protože ve skutečnosti je to pravda. Ta žena prostě jako fakt zraje. To je velká krása. Jako ten čas je takovej dar. To je fakt jako... Ale víš co, tak možná se dotkneme ještě jedné věci. Já myslím, že už o tom někde bylo pojednáno, ale teď by to možná v tomhle kontextu vyznělo ještě mnohem líp. Ta pohádka o té Sněhurce, to je přece případ, kdy to zrcadlo furt říká, jsi nejkrásnější, nejkrásnější. Podle mě to říká té ženě. Jsi květina, musíš najít motýla, musíš najít toho, kdo tě oplodní, musíš s ním nějak, nebo můžeš s ním pak třeba i fungovat, ale musíš splnit tuto povinnost, kterou ti ukládá příroda. A proto zrcadlo říká, seš nejkrásnější. Tedy celý svět tě ubezpečuje, že takhle to má být. No a pak přijde moment. A myslím si, že to je poté, co jsou děti přivedení na svět, poté, co jsou třeba vychovaný nějakým způsobem, už vlastně jako třeba možná pomalu už opouštějí to hnízdo, tak zrcadlo najednou řekne, ne, tady je Sněhurka. A teď ten boj, do kterého se pustí ta královna, dopředu prohraný boj, je podle mě boj, který pohání kosmetický průmysl, plastickou chirurgii, jo, tohle všechno prostě, jako, to je ta válka, kterou vede ta královna s tou Sněhurkou, protože by ji nejradši zabila prostě. A opravdu si myslí, že to je nějaká mladší žena, za kterou se otáčí její muž ve svý slabý chvilce. A ona neví, že to je její vnitřní ženství, že ona musí přesunout tu pozornost, to, co té Madríně nemusí nikdo vysvětlovat. Ona přece přesunula pozornost od vnějšího projevu přírody k hlubinný vnitřní kráse. A ta z ní začíná zářit a svítit. Proto ona nepochybuje o své kvalitě. Protože nikdy jí nenapadlo bojovat se Sněhurkou. No jasně. Ona se stává Sněhurkou. Ano. Jo? Její Sněhurka už není bílá, je barevná, je pestrá, je prostě rozkvetla vlastně. Hmm. Rozkvetla. To je úžasný. Já jsem moc ráda za to, že to říkáš teď a že já tu sedím, protože představuju ten obraz toho mládí, jakoby, protože ho ještě pořád nesu, že jo, ještě to jako, jo, ještě jo, několik let to bude, ještě se tak nepodepisuje. Ale vlastně mě hrozně těší, že tu můžu sedět za tu mladou generaci a přikyvovat a vědět, že to tak je. A vlastně ve mně bytostně já se někde fakt jako těším. Já se ale už dlouho těším, třeba od svých jako 20-15. Na to, až budu starší, že konečně jako budu dobře zakotvená jako v tom těle. A už nebudeš muset nikomu jako vysvětlovat, že třeba to, co je tady, neodpovídá tomu, jak to vypadá hodně mladě, ale že prostě fakt jako ta krása prostě jako prostupuje do těch hloubek. A že je o hodně hodnotnější než ta krása, která podlíhá gravitaci, ta časová, ta časovost. A to je fakt jako, to mě ohromně těší, že tu můžu sedět a bejt při tom a kejvat na to, protože někdy se mezi ženama děje ta úroveň toho, že vlastně dospělí ženy berou ty mladý jako ohrožení. Jako konkurenci, no. Ale přitom, to není naše společná realita. No jasně. To je jako iluze fakt starý doby. To je prostě starý paradigma. Tak oni je v tom trošičku můžou utvrdit i právě ty jejich manželé, který potom prostě jdou do toho second servisu, že jo, a odejdou od té ženy, když už jako vlastně nemají žádný důvod snášet její tlak, tak si najdou jako ženu, která na ně bude vyvíjet ještě daleko horší tlak.
ale bude se jim zdát přitažlivější. Budou to trochu příjemnější na pohled. No, já tomu říkám ten second service, jakože přijde ten second a vidíš prostě chlapa, který mu je 60 a běhá s kočárkem. A ona si jde šopovat za jeho prachy. Šopovat. Aby se trochu uklidnila. No, ale to prostě, to je to, když nám ty muži zůstanou zamrzlí v té jako dolní oblasti, když prostě tam není vědomý ten přechodový rituál, ten přechod, že někam postupuju a že s tím postupuje i moje časovost a moje vztahy. A to fakt myslím, že je klíčový. A že je taky klíčový, aby vlastně se tohle nestávalo ženám, aby prostě uměli povolit ten tlak. Aby fakt přes příliš dlouho jsme netlačili. Aby přes příliš dlouho jsme sobě nekrmili toho anima nevědomně a nepoužívali jeho nástroje jako tlak. A nebo nějakou nevědomou agresi. No, vlastně, no. A pak si myslím, že i ten muž, teďka mi to připomnělo jeden příklad, který jsem, já mám jednoho známého, on už dneska bych řekl jako výrazně přesluhuje, myslím, že už možná dávno měl jako odejít, ale prostě je mu nějakých přes 90 a už samozřejmě, že prostě spíš tak jako polehává. Ale já jsem ho vždycky považoval za velkýho mistra a setkal jsem se s ním ve snu. A vybavuju si z toho snu, já jsem si tehdy myslel, že je to možná zpráva o tom, že možná on už jako odejde. V tom snu jsem mu říkal něco o věčnosti. A on to tak jako vyslechl a potom řekl věčnost. To by se mi líbilo. A já jsem se z toho snu probudil a říkal jsem si, aha, to bude možná zpráva o tom, že on odchází. Ale protože to už je půl roku a on neodchází, tak si myslím, že to je zpráva o tom, že on vlastně říká, no to víš, já bych tomu taky chtěl věřit. Víš, mám dojem, že to je to, co těm zase, neříkám, že jenom mužům, ale u mužů možná víc než u žen, protože ženy jsou s tím životem daleko hlouběji propojený. Ale tam je něco takového, no to víš, no, ono, kdyby nějaká věčnost byla, to by se mi to umíralo. A to se znovu vracíme vlastně jako k té důvěře v tom vztahu, v to božství, v to, co nás prostě jako překračuje. A to je to, že víme, že tady tím to nekončí. A v tu chvíli prostě nám jde o toho druhého na té druhé straně a klidně mu řekneme, běž tamhle za jakoukoliv ženou, za čímkoliv, co teď potřebuješ, no, protože tvoje duše prostě, tvoje vědomí to potřebuje prožít. Protože si uvědomujeme, že tady to nekončí. Že tímhle to nekončí. Že můžeme být fakt hodně v klidu. A zároveň mě by právě na závěr se mi bych skoro chtěl říct, jednou vím, že jsme spolu bavili o tom, jaký jsou vztahy vlastně mezi světem živých a třeba jako těch mrtvých, nebo raději bych řekl těch, kteří jsou tady teď v těch tělech a těch, kteří v těch tělech nutně jako nemusí být. A mně se nesmírně líbilo, když ty si na závěr toho rozhovoru řekla, já si myslím, že ve skutečnosti to je totéž a to místo je jedno. A to asi je dobrý vědět. A teď jsme všem zamotali hlavu nakonec. Ne, určitě. Já věřím, že tak 2-3 by nemuseli tu hlavu mít zamotanou. To je moc hezký. Měli jste se to vypnout potom v tipu. Ne. Mě tak ale vede to k tomu, když tady tak jako mluvíme a už to tak jako zakončujeme. Tak vlastně, víš, jako, že tu fakt sedíme z toho místa, že prostě sedíme spolu v Inity. A že vlastně jsme fakt jako prozkoumávali to, jak vlastně život v té normální realitě nebo život v ceremoniálním rámci, jak je to úplně stejný. A jak vlastně ty dva aspekty toho ženství a mužství tam vedle sebe tančí. A ta žena má dobře vědět, kde je její místo, kde je její prostor, ten muž taky. A vlastně podporovat se a propojovat se v tom.
A já bych fakt jako chtěla říct, že je to tanec. A že možná tenhle tanec, to, že jsme to takhle sledovali, tam v tom ceremoniálním rámci, jenom nás doved k tomu, že jsme teď jako začali tady spolu tančit na těch křeslech v tomhle rozhovoru. A že vlastně po celou dobu vidím, jak čerpáme a provázkujeme z těch zkušeností. Mm-hmm. No, tak to jsem a víš, co si myslím, že my bychom mohli, jestli uděláme něco, co by na tohle navazovalo, že bychom měli se věnovat, a vlastně by to skutečně, myslím, to by bylo to, co by prodloužilo jako tady, a prohloubilo tady to téma. Proč v těch kulturách, které známe, to má být šaman a je to jako tradovaný, a proč to nemůže být ta žena? A jestli to tak opravdu má být, jestli to dává nějaký smysl, jestli přichází doba, která by to měla proměňovat a mohla proměňovat. A já si myslím, že tohle by mělo být prozkoumaný, tohleto téma. A ty s ním máš jako velký zkušenosti. Za mě tohle téma je něco, co mě ještě, tohle téma, který tady teď s ním sedíme a společně s váma bylo víc, který vyvolal Pierre. Když jsi vyvolal ty, ale za mě tohle téma, který teď zmiňuješ, vlastně role ženy vůbec v ceremoniálním rámci a jak se mít vedle toho, že je tam nějaký šaman, který to vede a ona může nosit vodu. Tak jak se v tom vlastně jako žena mít a co je její skutečná role, to je za mě téma, který potřebuje ožít. Protože opravdu pro mě to, co tady popisujeme, není život na ceremonii a není život v realitě. V tom normálním běžném světě. Je to jedno a to tež. To, co zažíváme na ceremonii, proto jsem dneska zmínila i to s tím týpí a s tím vodním bubnem a s tím mužem, co bubnuje. Prostě udává rytmus. I v rodině muž udává rytmus. Žena někdy má tendenci zrychlovat. Překračovat generace. Tak je absolutně podobný tomu, co v ceremoniální jako rámce my potřebujeme dělat v tom běžném životě. Mm-hmm. A je to fakt jako sjednocený. A myslím, že to, že vidíme, že dávné kultury někdy podporovaly ženy, nebo naopak je usurpovaly v tom, aby vedly spirituální nějaký kruhy, anebo že to bylo tak, že v té vesnici jenom ženy dělaly tuhle práci, je prostě stará doba. A že se na to potřebujeme koukat nově a že potřebujeme zavnímávat, kam jsme se přetočili s tím velkým duchem, kde už jsme, v jakém kontaktu. Protože se mi zdá, že už jsme trochu někde jinde. Mně se to taky zdá a zároveň bych chtěl i nějakým způsobem, neříkám jako podepřít, ale spíš jakoby nabídnout to pochopení, proč tomu tak vždycky bylo a proč ty tradiční kultury to takhle měly. A samozřejmě budeme potřebovat se hodně osvobodit od jakýhokoliv typu šovinismu, ať už je feministický nebo mačistický. Jo? Jako my budeme potřebovat se podívat na to s hlubokým porozuměním. A pro mě to je taky jako hodně silný téma. A vlastně mi to i připomněl buben, který tady byl na začátku. Tak ho probudíme tohle náhodou. Téma. To určitě nebyl. Tak ho probudíme tohle téma. Začneme ho probouzet vědomě. Jo. A společně s náma všichni, protože když se na to bude nás víc soustředit, tak tady to pak proteče tak jako s větší lehkostí možná. Náma. Dobře. Děkuju moc, Pierre, za tohle křeslo, že jsem tady s tebou mohla sedět. Já děkuju za tvoji přítomnost. A já se učím tady pořád sedět. To zase budou jedovatý keci, že jsem vyměnil buchtu za buchtu. No, takhle to ale vůbec není. A mně se náhodou moc líbí ta kombinace vlastně toho, jak propojujeme ty duality. Ty jsi muž, já jsem žena. Ty jsi v nějakém věku a zažil si určitý dogma a generace a já jsem úplně jiný fázi. Jsem na začátku života. A zkoumám to z úplně jiných úrovní. A přijde mně, že v tom může jako prvopočátkovat nový vědomí. Tak to mě moc baví. Takže děkuju za tuhle možnost a já si to vždycky moc jako užívám. A děkujeme velkému duchu, že nám zabubnovala, že tu můžeme s ním spočinout takhle. A velký matce. Spočívat. Pro mě je to radost i čest. Tak jo. Tak přátelé, mějte se krásně se svými ženami, se svými muži, se svými animami, je se svými animy a s velkým duchem. Na toho hlavně nezapomeňme.
a s velkou matkou.